pánové, přeji krásný páteční den, páteční dopoledne. Vítám vás na zahájení výstavy KUJ 2017 a dříve než začne toto slavnostní zahájení, které nám zde do haly uvedla z oddělení služební hypologie Policie České republiky, čtyřpřeží starokladrovských praníků, hladnokrevné střežení ze zemského řetřice v Tlumačově a mnohé další, nám zaspívá náš milý host, stálý host, pravidelný host, herečka a zpěvačka Pára Šměn Štěpánová. Děkuji vám, krásný den. Já jsem přijela ne přímo na, ale na kočáru taženém bílým krásným koníkem Velšský pony. Bylo to trošku dramatický, teda aspoň pro mě, ne, pan Krutí Pírko říká, že to bylo dobrý. Takže písnička se jmenuje Na bílém koni. Pro tebe. Cirkusáci rozvíjejí na náměstí šapito a mně se chce krasu jezdit. Náměstí je výhodou pokolena salito, představy jsou prvíti. Na bílé v suvíce stojím, oči zle zlovím, tleskají mě. Dámy a pánové, je mou milou povinností představit vám několik zácných hostů, kteří přijali pozvání na toto slavnostní zahájení. Vítáme mezi námi
předsedu Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky pana Jana Hamáčka. Vítám senátora pana Tomáše Černína. Senátora a ředitele zemského hřebčince v Písku pana Karla Kratochvíleho. Poslankyni Parlamentu České republiky paní Věru Kovářovou. Poslankyni Parlamentu České republiky paní Helenu Langšádlovou. Poslance Parlamentu České republiky a zastupitele Středočeského kraje pana Jana Skopečka. Náměstka hejtmanky Středočeského kraje pana Martina Kupku. Radního Středočeského kraje pana Ivo Šance. Ministryni školství, mládeže a tělovýchovy v období let 2015 až 2017 paní Kateřinu Valachovou. Ředitele zemského hřebčince v Tlumačově pana Davida Olejníčka. Starostu města Lysá nad Labem pana Karla Otavu. Herečku a zpěvačku Báru Štěpánovou ještě jednou. A ředitele zdejšího výstaviště v Lysé nad Labem pana Ondřeje Matouše. Nyní poprosím o několik slov úvodem starostu města Lysá nad Labem pana Karla Otavu. Vážený pane předsedo Poslanecké sněmovny, vážení páni senátoři, vážené paní a páni poslankyně a poslanci, a vážení přátelé přítomní, rád bych vás přivítal v našem městě a tady na vystavišti Lysé nad Labem. Jménem města i jménem svým jsem velmi potěšen, že taková výstava se v našem městě odehrává. Rád bych tady zmínil jednu věc, že koně patří k Lysé nad Labem, mnozí to možná neví, ale až tady skončíme, jedeme se předsedou Poslanecké sněmovny na naše dostihové závodiště, abyste viděli. Věděl to pan předseda, jak tady jsme spojení s koňmi. Já vám si hodně a hodně zážitků z výstavy a ať se nám naše městě líbí a samozřejmě vás zvu i do našeho zámeckého parku, kde vám ještě čas. Děkuji za pozornost. Děkujeme, nyní poprosím o několik slov paní Kateřinu Valachovou. Tak přeji samozřejmě všem účastníkům hezký den a nezapomeňte, že kůň je to nejušlechtilejší, nejzásnější zvíře a měli byste mu dávat holub nejenom při těchto slavnostních příležitostech. Takže velkou díky za vaši práci a vaše fantovství ke koním. Hezký den. Děkujeme, nyní poprosím o několik slov radního Středočeského kraje pana Ivo Šance. Dobrý den, já vám přeji spoustu příjemných zážitků, obvykle se přeje hodně zdraví a štěstí všem vám, ale já bych teď, ačkoliv neznám konskou řeč, chtěl popřát i hodně zdraví všem koním a nejenom těm, které tady vidíte, ale i těm, které třeba řada z vás má. Tak ať se vám a vašim koním všechno daří. Děkujeme, nyní poprosím o několik slov náměstka hejtmanky Středočeského kraje pana Martina Kupku. Dobrý den, já mám mezi koňáky spoustu přátel a můžu teda potvrdit, že všichni jsou mimořádně pracovití. Platí totiž jedna důležitá zákonitost, že kdo se stará o koně, tak nemůže být pohodlný a nemůže se bát práce. Tak moc děkuji všem, kteří se o koně starají, odvádějí jednu z toho nejdůležitějšího, co je možné v životě odvést, totiž práci a péči o ta krásná zvířata. Všechno dobré, užijte si dnešní krásný den. Děkujeme. Poprosím poslance parlamentu České republiky a zastupitele Středočeského kraje pana Jana Skopečka o několik slov.
i ode mě hezký den. Já jsem chtěl říct něco podobného. Já mám vždycky rád lidi, kteří se věnují svému koníčku na dno a s maximálním nasazením. A jestli to o někom platí, tak to platí o lidech, kteří se pohybují kolem koní. Z těch zvířat jde respekt a já si troufnu teda zatím jenom na ty koně pod tou kapotou a o to víc obdivuju ty, kteří se tomu věnují a kteří dokáží ty koně takhle krásně ovládat. Takže užijte si výstavu, užijte si celý víkend a hezký den. Děkujeme, poprosím poslankyni parlamentu České republiky paní Helenu Langšádlovou. Krásný den i ode mě. Já moc děkuji za pozvání. Tato výstava patří k jedné z nejkrásnějších lese. Já pocházím z města nedaleko Velké Chochle. Už jako dítě jsem často jezdila i na parkoury a myslím si, že opravdu koně jsou mimořádně krásná, ušlechtilá zvířata a já bych chtěla popřát nám všem, aby nám přinášeli radost nejenom dnes a abyste si tuto výstavu opravdu užili. Děkuji. Děkuji, poprosím poslankyni parlamentu České republiky paní Věru Kovářovou. Krásné dopoledne, dámy a pánové. Já mám trošku něco společného s koňmi a to je, že se jmenuju Kovářová. Nicméně při svých pracovních návštěvách v Senátu jsem se často setkávala s panem senátorem Kratochvílem a ten mi nadšeně o koních mnohé vyprávěl, takže jsem dostala pozvánku na tuto výstavu, ráda jsem ji přijala. Dnes se koňská síla dostává spíše pod kapoty aut, ale koně mají stále své místo v lesnictví, v zemědělství a v cestovním ruchu. A já přeji tedy všem koňákům, aby tomu bylo i nadále a aby jejich koníček či práce byly důležitou součástí nejen jejich, ale i našeho života. Děkuji. Děkuji, poprosím zmiňovaného senátora a ředitele zemského hřebčince v Písku, pana Karla Kratochvíleho. Dobrý den, dovolte mi, abych vás taky pozdravil. Když jste sem šli, mohli jste si přečíst, že toto je 24. ročník této výstavy. Můžu vás ubezpečit, že na všech 24 ročnících jsem byl zastoupen svůj pořadatel. A vím, dneska ráno, když jsem přišel sem na výstaviště, tak jsem si obešel stáje a vím, že všichni koně jsou připravení vám podat ten nejlepší výkon, se vám předvést nejlepším světem. Proto vám přeji krásný zážitek a krásné tři dny této výstavy. Děkuji, poprosím paní komisařku senátora Tomáše Černína. Dobrý den, milé dámy, vážení pánové. Já se musím přiznat, že svého času jsem se mezi koni dost pohyboval a teď se jim spíše vyhýbám, protože vím moc dobře, že nejkrásnější pohled na svět je ze hřbetu koně a je to zkrátka droga, já bych jim nedokázal odolávat a pak bych vlastně nestihl už nic jiného. Takže vám přeju, abyste si ty příští dny s koni tady v lese užili. Děkuji. Předsedu poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, pana Jana Hamáčka, prosím, zda by byl tak laskav a výstavu Kůň 2017 oficiálně zahájil. Děkuji, já bych chtěl pozdravit všechny milovníky koní. Tady padlo, že koně patří k Lysi nad Labem, to je samozřejmě pravda, ale koně patří k celé České republice. A já bych chtěl poděkovat všem, kteří se o ně starají a udržují tak tuto tradici. Chtěl bych říci, že ani v poslanecké sněmovně jsme nezapomněli na koně a po dohodě s pořadateli ze závodiště v Pardubicích se jeden ze kvalifikačních dostihů na Velkou Pardubickou běhá jako zlatý pohár předsedy poslanecké sněmovny, tak jsem rád, že takto konkrétně jsme i my v poslanecké sněmovně mohli upozornit na to, že koně v České republice patří. Vám všem děkuji za to, že jste dnes dorazili a je mou milou povinností prohlásit výstavu Kůň za oficiálně zahájenou. Děkuji. Děkujeme. A nás, dámy a pánové, ještě čeká jedna milá povinnost. Zde na závěr tohoto slavnostního zahájení bychom rádi udělili cenu výstavy Kůň 2017 za celoživotní úsilí při rozvoji a zkvalitňování českého chovu koní. Oceněnou osobou
bude inženýr Jaroslav Pecháček, kterého tímto zvu mezi nás sem na kolbiště. Možná už tady je, jenom není vidět. To je on, dámy a pánové, inženýr Jaroslav Pecháček. Pan inženýr Jaroslav Pecháček letos v červnu oslavil 75. Přestože pocházel z jezdecké rodiny a jeho mladší bratr Jiří měl za sebou již řadu úspěchů v dorosteneckých soutěžích, začal jezdit poměrně pozdě, a to až v roce 1960. K jeho prvému a hned úspěšnému startu ve veřejných závodech došlo již rok poté. Jezdil mnoho koní, hlavně to však job. Velmi dobrých výsledků docílil se Savanou, která se stala později matkou výjimečného Fausta. V průběhu několika let dokázal nejméně 50krát s ním zvítězit. Byly to hlavně soutěži S, ale úspěšný byl i v ST a dvakrát v soutěži T. Ve své době byl téměř nepřekonatelný v hanebných soutěžích. Vedle velice bohaté činnosti sportovní byl inženýr Jaroslav Pecháček i neúnavný ve funkcionářských pracích, a to jak v oddíle tělovýchovné jednoty Žižka v jezdeckém svazu Středočeského kraje, předsednictvu celorepublikového jezdeckého svazu, až po funkci prezidenta České jezdecké federace, kterou prakticky řídil 16 let. Přivedl náš jezdecký sport i na mezinárodní kolbiště, kde zviditelňoval i naši chovatelskou práci. Inženýr Jaroslav Pecháček, cena výstavy KUŽ 2017. A to už je, dámy a pánové, všechno. Mně nezbývá, než vám popřát jen ty nejlepší dojmy z výstavy KUŽ 2017 a pozvat vás na večerní koňskou gala show, která se uskuteční dnes a zítra vždy od 19.30 v této výstavní hale Výstaviště Lise nad Labem, ve výstavní hale C a dále na naše další výstavy Výstava Zemědělec a náš chov od 5. do 8. října 2017, tedy za 14 dnů. Jste srdečně zváni a přejeme krásný den.